Ačkoliv má Klára Spilková velmi nabitý program, tak si udělala čas na Tipsport Czech Ladies Open a diváci tak budou mít šanci opět vidět na konci června v Berouně. Já jsem měla to štěstí, že mě oslovil vlastně Luboš Koželuch, promotér turnaje, a pozval mě sem k nám do České republiky a jsem za to moc vděčná, moc se na turnaj těším. Hrál i klíčovou roli fakt, že se chceš ukázat před domácím publikem, protože teď už jsi viděná hlavně v Americe na turnajích. Nevím, jestli ukázat, ale asi ten fakt, že můžu být doma a můžu hrát doma, a vždycky to tady má takovou úplně pro mě jinou atmosféru. Já jsem moc vděčná za to, že tu letos budu moc hrát. Ty jako jediná česká golfistka si poznala všechny turné na Ladies Open Tour v České republice, ať už to byla Dýšina, Albatros nebo teď Beroun. V čem je hřiště v Berouně jiné? Hřiště v Berouně jiné, nebo jiné, krásné v tom, že je zasazené do té naší české krajiny. Já tady tu oblast obecně mám hrozně ráda, takže kopečky a stromy a krásné výhledy. A samozřejmě i druhá devítka je dost z kopce do kopce, takže převýšení a různé jako rány, počítat s tím převýšením. Každá jamka je úplně jiná a v tom je to krásné. Na to navážu další otázkou, které jamky tady máš v oblibě. Víš, že jsou pro tebe dobře skorovatelné a na kterou jamku se třeba tolik netěšíš naopak? Tak určitě to jsou pary 5. Myslím, že většinou pary 5 jsou jamky, na kterých se dá dobře skorovat. Není tady úplně jamka, kterou bych asi jako neměla nějak v oblibě. Doufám, že mám všechny v oblibě a všechny budou hrát se mnou. Hrála se tady turnaj v Berouně už v roce 2020, jen těsně tě minulo top ten umístění. Jaké máš vzpomínky na turnaj? Vzpomínky mám moc příjemné a i hlavně kvůli tomu, že přišlo spoustu diváků, spoustu lidí se přišlo tehdy podívat. Takže myslím, že ta atmosféra byla moc příjemná, až taková, bych řekla, na to, že to byl tak velký turnaj, taková domácká pro mě. Doufejme, že tento rok taky přijde spoustu lidí. Jaké jsou tvé cíle pro letošní ročník Tipsport Czech Ladies Open? Překonat třeba umístění z roku 2020 nebo jiný cíl? Já mířím k top ten a věřím v to, že se stane to, co má. Jak bude vypadat tvůj program těsně před turnajem? Sama si říkala, že to máš nabité, a jak se na turnaj těšíš? Na turnaj se těším moc a budu to mít nabité hodně, protože ty dva týdny vlastně před turnajem budu mít sama turnaje. Měla bych přiletět v neděli a budu mít 2-3 dny na to, abych si prošla hřiště a abych se podívala, jak nám ho letos krásně připravili. Hrajeme trošku z jiných odpališť, i jamky jsou jinak postavené, takže věřím, že budu mít dost času se na hřiště podívat a přijít si ho vyzkoušet.